بهش نمیخوام. چش نیست پای هست نیا. نیا سر. Ništa, ti pre ukljukao ga, taj kožni je pa kužao. Najbolje fine zeji. Kako je fine. Ništa, nula za kad laha prije, kada sam fine. Znači, ima me, ovo se dobro. Ahoj, hrivá, když vás mají, nám už viděl. Hrivá, když vás viděl, pak to je to. Austrijských kolegů na vodních čerpalištích namístili 10 modernějších agregátů. Kmetijský i okolský minister Dan Pravo Kod Bob što zajedno? Ponekod na odhodu države občasno. Ožišao da novce pa na dvor.